Jak vám mohu pomoci? Takže vy chcete vědět, co znamená druhý odstavec třetího dodatku vaší smlouvy? Vydržte mi chviličku, já si skočím vystudovat práva, za 5 let jsem u vás. To tady ještě bude. To u E.ONu nevadí, že nejste právník. Naši smlouvu vám rádi vysvětlíme, abyste věděli, co podepisujete. Podívejte se na eon.cz.